Den řemesel ve skanzenu Vysoký Chlumec navštívilo několik stovek lidí. Pojďte se podívat, jak to tam vypadalo. Malebné prostředí s potokem a chaloupkami ve skanzenu Vysoký Chlumec opět hostilo již tradiční akci Den řemesel. Počasí se vydařilo a lidé si v hojném počtu našli cestu na místo, kde mohli vidět tradiční lidová řemesla, se kterými se jen těžko v běžném životě setkají. A nejen to, některá řemesla si mohli i sami vyzkoušet. Například upléct si lano, vyrobit si píšťalku či odlít v připravené formě svíčku. Velký zájem byl i o pilu, která byla poháněná vodním kolem. Na hudebním pódiu se postupně vystřídaly folkové kapely a nedaleko pódia jste se mohli v tomto parném dni výborně občerstvit. Teď už máš, co jsi chtěl, jinam můžeš jít. Jestli snad neznáš stěr, já ti napovím. Jenom pryč, daleko, už tě nechci znát. Neříkej, neslyším to, že máš mě rád. Ochutnat jste mohli i výborný domácí chléb, který zde pekli ve staré peci. A jakže se to dělalo? Příprava chleba teda se skládá z toho, nebo začínáme, roztopíme chlebovou pec. Tady máme dolen po levé straně, naloží se dřevem, zatopí se, vyhřeje se, naakumuluje se, je to prakticky taková picopec ve velkom. Zadělá se těsto na chleba, vykyne, chlebová pec je nahřátá, chleba se vyválí potom zpátky do ošatek, nebo ne zpátky, ale vyválí se do ošatek, v tom se znova nechá překynout. Chlebová pece vyhrabe, na tom měli různé tady takové přípravky, tadyhle na tom měli hrabla, háky tak vyhrabali, vyčistili, připravili prosázení chleba a chleba se připraví, se teplota pro sázení chleba, ta chlebová pec se připraví, zkouší se to moukou nebo slámou. Je to 250-280 stupňů pro sázení chleba. Ve skanzenu byla k vidění i unikátní sbírka seker. Pojďme se podívat. Mohli jste zde vidět sekery obyčejné, řeznické, hornické a další a další. A co nám o sbírce prozradil majitel? No, já v podstatě sbírám něco celý život. Hodně jsem se zabýval militáriemi, ale před nějakými 6-8 lety se mi dostali do rukou shodou okolností pár seker a zaujali mě a rozhodl jsem se, že tedy budu sbírat i sekery. A protože seker je mnoho a na nejrůznější řemeslné činnosti, tak mi ta sbírka docela pěkně začala přibývat a občas mi někdo i něco přines. Takže dneska ta moje sbírka čítá něco přes 500 kousků. Jaká sekera se ti nejvíc líbí nebo ti dala největší práci třeba sehnat? No, ku podivu, já ti to potom ukážu, není to sekera, protože ono s těma sekerama začnete sbírat i další věci, pořízy, nebozezy a tak dále, tak třeba tady mám 3-metrový neboze, kterým se vrtaly trubky do studní dřevěný. A to je moc pěkná věc a vyhrábnul jsem ji ze sběru na poslední chvíli, než ji třeba stačili odvést. A nebo tady mám nástroj, kterým se vyráběl šindel a to je taky docela vzácná věc a hodně vím, že se schání. Ze seker samotných mě třeba těší tady americký model štípací sekery, na kterou se taky lidi nejvíc ptají, protože je to opravdu zajímavý kousek. Novinkou letošního ročníku Dne řemesel byla bednářská dílna, kde se natloukali například obruče. Já jsem naklepával obruč, to je vlastně to tluče bednář na obruče, a vytvářel jsem na ní konický tvar, protože každá ta nádoba bednářská je konického tvaru a ta obruč tam musí natěsno přisedat, takže tím, že ji naklepu při jedné straně, tak způsobí to, že se roztáhne ten kov při jednom tom okruží a tím pádem se vytvoří konus na té obruči, konický tvar. Jak je to těžký se tohleto naučit?
Jestli myslíte obecně bednařinu, tak to je otázka. Záleží vždycky na schopnostech asi toho člověka. Já jsem bednář samouk a v podstatě jenom 3 roky jsem dával dohromady nářadí, což je teda podstatná záležitost, protože ta bednařina vyžaduje určitý specifický nářadí. A samozřejmě s těmi 3 lety je nějaký to know-how, který potřebujete pro tu výrobu. Ale obecně v Čechách se nechají sehnat 100 let staré učebnice, takže tam je základ vlastně veškeré výroby bednářské a podle toho se můžete naučit ty nádoby vyrábět. Nechyběla ani pravá kovářská dílna s ohnivou výhní a šikovnými kováři. Tak já se tady zeptám, co tady vůbec předvádíte teď? Teďka kovu pod kovičku, pro štěstí. Jak dlouho vám trvalo, než jste se naučil tuto řemeslo? Na učilišti 3 roky a pak vlastně tak nějak od učiliště končil jsem v roce 2010 a od té doby kovu sám. O tradiční řemesla ve skanzenu ve Vysokém Chlumci byl opravdu velký zájem. Pro zprávy Příbram Martin Poulíček.